Ahoj, zdravím, já vás vítám u další bedny a pár laveček dvojku od TechBetu. A zkusím tady zapáde, já dneska chci prostě bonusáky. Každopádně videjko pečleny a nebude vůbec nikdy veřejný, takže tak, pokud se nechcete někdo podívat, jak vydělat peníze na ruletě, tak se určitě připojte na kanále, kde máte tlačítko připojit se a můj tip, jak vydělat na ruletě, tam bude dneska, zítra, já netuším kdy přesně, ale určitě tam bude. A jdeme na věc, jdeme chytit ty bonusáky. Dojde. Ačka. Škoda, že tam padl ten byl dolů. Pěkný. Přistá. Po ještě. Pojďte co chvilku. Pěkně. Devítky za 4 kilka. Děčka. Klec. Pojde Vítko. Víčka. Plešu dva. No, pěkný.
4 kilka. Pěkně. Medu. 2 bonusy, jo. 600. Pěkně. Tak pojďte bonusáci. Šup. Jeden lišák nám tam chyběl. Pojď. Wow. Jeden lamper. Zkusíme to za kilko. 15 toček. Tak pojď. Ty vole, ta desítka. No, šup. Pětset. Je. Pěkně. A ještě vlda. No, škoda. Ještě tam je šance na lambeja. Nic. Šest kill. Kvečka. Pojď. Dávej. Není normální. Tříkrát. Tříčenta. Pěkně. Wow. Dva losu. Tři, dva. Tak pojď. No ty kráso. Vole, jak lakuje. S těma bonusama. 4 kvěčka, 4 kilka. Ačka. Pojď. Teď. Ani teď to nepřišlo. Tohle 25 otoček nic.
Klasika. Pojď už. No tak. Haló. Škoda. Říkal jsem do vojky. Nechám to za kilo. Když by něco mohlo přijít, to jsem takový kotel. Kvečko. Yes. Beďo. Tak to jde. Krása. 57x. To ještě. Wow. Já jsem tam viděl nulu už. Tak co se to stalo? Do šestky a kácím na ní. Každý tady třeba je. Kdyby něco vlítlo ještě. Pojď. Neplatí tyječko. Tak, devítky. Tři spiny. Poslední. Nic, škoda, nevadí. Tak plus. Dneska to bude všechno, čili tak palčáka. Odběr, mějte se. Ahoj.